Rastio, jaký to byl pro tebe zápas? Přece jenom nastoupit od začátku zápasu v první lize, to je poměrně úplně nová zkušenost. To tak, ale už celý týden jsem se na to připravoval, vlastně od středu jsem se dozvěděl, že bych mal naskočit do tohto zápasu. Psychicky jsem měl na to dost času se na to připravit, a i proti Písku jsem z toho z důvodu hrál iba posledních 30 minut, takže ku podivu jsem nebyl ani nervózní, protože celá liga se zachránila v Brně. Nemal jsem tak zvězané nohy a snažil jsem se hrát fotbal. No. Snažil jsem se to, co má z doby, bojovat, vybojovat loptu, hrát to jednoducho, aby to Oteb rozohrával, a jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. No. Jak by se zhodnotil výkon vašeho týmu v prvním půli? To obou straně asi nebyl fotbal nic moc? Jo, přesně jak hovoríte, první počas to bylo také oťukávaně. Olomouc možná nastupu trošku hlavami s tím, že hrá v pohár finále, takže se nechceli možná některý hráči zranit. My jsme hráli opatrně, přece jen jsme to nechceli nějak otvoreně na začátku, aby jsme neinkasovali nějaký hlupý gól. A tak, jako hovorím, chvála Bohu, vyhrálo se, jak je to první počas, nebylo jak tak fotbal, ale důležité si ty tři body. Rozhodla jediná střela, jediná pěkná střela, jak ty jsi viděl tu situaci golovou? Skvělá asistence, teraz nevím, s kým se tam Ferdo narazil, s některým útočníkem, a mohl to nahrávat, myslím, že Kobrovi do prázdné brány, vyřešil to tak, jak to vyřešil, a byl to krásný gol. Pro tebe další zkušenost, většinou nastupuješ za Bčko, takže jaký byl rozdíl mezi první ligou a třetí ligou? A tak v této lize to je fakt také technickější, je to trošku možná víc prostoru, ale všechno je rychlejší, a ty hryska jsou větší, takže je to víc o kondici, o běhání, o tom vole, takže, ale myslím si, že rozdíl byl hlavně tom, že v tom Bčku to je sám souboj, nějaké také, tuto je víc o technice, o nahrávání, takže myslím si, že mi to vyhovovalo.